Vítám vás u další epizody ze série Snow Runner. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře. No a my pokračujeme tady v té speciální sérii, minisérii z mapy Canadian Running 01 Town. Jedná se o modovanou mapu. Hele, díval jsem se na to, trošku jsem si říkal, že si to projedem, takže pojďme se dneska podívat zase o něco dál. Hele, odkryjem tu mapu, já už mám kus odkryté, takže na to se mrknem. Tady bych se teda teďka potřeboval dostat takhle nahoru, což teda tady to je taky oříšek. Nespadni mě, ty bláho. Tak, dobře, to mám za sebou, jsem si myslel. No, hele. Tak, doprava. Tak toto je teda krutý, tyjo. Hele, dívej se, já jsem objel kus té mapy. Jo, ano, kus, to jsem přehnal, kousíček. Objevil jsem další vyhlídkovou věž. A to jsem si to jako u toho pěkně chroupal, broukal tak, jak to bylo jednoduchý. A teďka jsem říkal, s váma si to zajedu tady a tady je to teda pekelně složitý. Pekelně těžký, takže. A to jedu vlastně, pojďme se na to teda podívat. Tady hnedka za tou garáží, tak tady jsou takový serpentinky nahoru. Tady mám další vyhlídkovou věž. Jinak já už jsem dojel k vyhlídkové věži tady a odkryl jsem tady ten kus té mapy, kde mám zase obrovské množství úkolů. Dneska bych chtěl ještě potom, tady jsme skončili v té minulé epizodě s tím Fleestarem, tak s ním ještě dojedu tady k tomuto. Tady ještě možná kouknem tady na tuto vyhlídkovou věž. Vyloženě bych chtěl obět ty vyhlídkové věže, ať se můžete podívat na tu mapu a případně si třeba říct, jo, to by se mně líbilo, to bych si zahrál. Jo, protože úkoly to asi moc plnit nepotřebuju. A tady teda je pěkný člověče nějaký, co to je, to nějaký vrakoviště, no, parádička. Jak to vypadá v té mapě, jo, no richtig, že to je vrakoviště, ty brďo. Tady za tou benzinkou, tam se pak pojedu podívat teda, to mě zajímá. Tak, každopádně my se teda pojďme soustředit na ten výjezd tady nahoru s tím kánem, ten je, ty jo. Pomaličku dozadu a nespadní mě, no doufám, že jako nevyjedu někde nahoru a nezhodím to dolů. Tyjo, tak to je. No. No tak toto nedám. To tak si. To si děláte srandu. No on to ani nechce vyjet. Proto je tady. Tak jedem. Tak, tady jsme se dostali na tu rampičku. Tady, no, tak to je. Tak to bylo, tyjo, to bylo. Tak, toč. Úplně do max. Tam je zas nějaký kameň nebo něco. Není tam nic, čověče. Trošku dozadu. Tak. Zajeď dopředu. Tak, dobře. No tak. No sakra práce. Toto je teda pěkný hlavolam. Musím jít tady víc doprava, jasně, vidím to. No, tady hlavně, jak se převrátím, tak se nemám o co zvednout, že jo? Tady. Jo, tady vidíme líp na to vrakoviště, ale to já nepotřebuju. Já potřebuju tady pěkně vidět na cestu. No, tak toto bude. Teď nebo nikdy. Asi zdá se, že nikdy. Jo, tady jsem to vyloženě zvolil taktiku plného kotle.
Tak, toč. Jeď, zaber. Jo, tady mám ten... Toto jsem si nevšiml, že tam mám. A stejně to nezabere. Tak, jeď, teď. Víc doprava. Mě tady prostě to zadní levý kolo škrtá o ten šutr a nemůže se dostat nahoru. No a teď už to zas jede. Hele, tak já říkám, já nevím moc, jak je to s těma, s tím vybavením těch aut, jo. Já teda natáčím tuto epizodu těsně po té první, takže nedokážu reagovat na ty vaše komentáře. Což mě teda mrzí. Tak. Jak to tady vypadá nahoře? A kam já jedu? A nemohl bych to tady stříhnout jako přímo nahoru? To je asi nesízný, že? To mají asi vymyšlený tak, abych to nedokázal sjet. No, nebo vyjet. Mám to zkusit, ne? Nebudu to ani zkoušet. Sjedu to tady, toto prostě, hele, to musím odjet. Tak. Tak. Tam byl pařízek, aby to tady nebylo. Hele, uvidím toho dřevorubce, jak semka se táhl s tou pilou, aby si tady odřezal ten jeden stromek. To fakt, to bych ho chtěl vidět, jo. Tak. No tak toto jsem si teda vybral pro vás cestičku. Tak. Toč. Tak teď, no tak teďka. Tak to si děláte srandu. Hele, tady budu muset použít naviják. Já už to cítím. No, tak to bylo. Tam se mě pěkně stavěl na zadní. Ale rozjeď to. Tak, jo. No tak toto je teda, toto je Klondike. Tyjo, budu mít ruce jak lopaty, já jsem, no ne, nespadni mě, hlavně mě nespadni, prosím tě. Tak tady, no. No a co tady zase do prkinka? No to, hele, jako... To teda jste mě dostali tady s touto cestou. Opatrně. Hele, tady můžu opět použít naviják. Protože tady je pařez. Kolik mám paliva? 26 litrů. To je... Já nebudu mít člověče palivo ani na to, abych vyjel nahoru. No, já mám ještě něco na střeše, ale... No tak co si... Jak už jsou daleko? No, hele, už se blížím jako k cíli, jo? Takže teďka už bych opravdu nerad spadl. Jo.
No, hele, to teda jako... Tak, pojďme si to dát tady na toto, na tady ten převod, protože to bude přece jenom pomalejší a možná si tam teda dáme i tu uzávěrku. Tak. A pojďme to teda zkusit teďka rovně. No, dobře, dobře. No, tak si děláš srandu. A teďka... Ty bláho, no to jsem se teda fakt jako... No, to máme za sebou a teď tady... To já přece nemůžu vyjet tady s tím autem. No, můžu to zkusit, že jo, každopádně. Tak jeď káníku. Ale tady se dá i nějak přitahovat. Tak, toto jsem potřeboval. Teď se přitáhnu takhle totiž, jo. Zabrzdit. Nemůžu se teďka, můžu se přitáhnout tady, jo. Hele, toto už je vončo. Tak, máme to za sebou, tyjo. Máme to za sebou. Hele, přišlo to tak najednou. A jsme tam. Fakt, že jo, heuréka. Tak to byl výkon, ale, lidi. To byl výkon. Uf, ty bláho. Tak jo, hele. Dojeli jsme semka. Na vyhlídkovou věž. Na Canadian Running. No, dívej se, tady to vypadá pěkně. Tady to vypadá hodně pěkně. Hodně, hodně pěkně. Pojďme se podívat, jak se nám otevřela mapa. No, tak to se nám zase tolik jako neotevřela. Tady máme nějaký metal, nějakou železárnu nebo něco. Hele, tady jsou nějaký auta postrácený ve vodě. Tady bychom se dostali k další vyhlídkové věži. Tak pojďme tady vzít toho Freestara, který se nám tady pěkně dotankoval a můžeme teda pokračovat dál. Jo, tam je přístav, maják, hele, tady je přístav, no, ale pěkná lodička tam stojí. Já vím, že nejseš na to kamaráde stavěnej, tady je zase nějaký mostek, já to tady bouchám. Mám asi moc nízký ten to auto, no to zavěšení, no ale prostě tam, jak jsem říkal, nebylo lepší, tak jo, tady ten mostek vypadá, že má ty svoje ty nejlepší léta za sebou. Tak, pojď opatrně. No, co toto bylo? Každopádně tady je hezký most, ten je pěkný. Tak. Já jedu tudy, jakoby po cestě. A směrem teda k nějaké vyhlídkové věži. Doufám, že nejedu tam k té. No, to ne, já jedu tady k této, jo. Já jedu tady k této za přístav, jo. Tak jsme v přístavu. Co pak tady bude? Budou tady nějaký úkoly nebo něco? Je tady loď, jsou tady kontejnery, to je fajn. Jsou tady ty jeřáby, to je dobrý. A nejsem si jistý, kudy mám já pokračovat dál. Já to zkusím tady takhle. Tady vyloženě cítím, že začíná nějaká další cesta. Hele, uvidíme. Měl jsem jet jinudy, no ale teď už se vracet nebudu. Jo, já si myslím, že tam cesta jede dál, snad jo. Věž, polární záře, nekecej.
dvojky, tady opět kontejnery a tady začíná ta cesta, jak já jsem o ní snil. Dobře. Uvidíme, jak to bude těžký, nebude. Jak to bude nebo nebude těžký. A tak tady jsme dojeli, vážení. Tady jsme dojeli, páč to. Tady je potřeba dovést další laťky, aby jsme se dostali dál. Mhm. Dřeva máme na cestě. Tak projedeme jenom tady skrz ten přístav a tam hnedka za přístavem už nám stojí ten Fleestar. A podíváme se teda na to dál, podíváme se na to dál. Takže opět tady šup z dolů. Projet tím přístavem. Hele, tady to teďka letím přístavem vezmu trošku. Hele, mohl bych to klidně i vzít tudy. Nevím, proč tady jsou dvě. Toto bude úkol. Ne, to je správce nákladu. A co je toto? Taky správce nákladu. Tak tady jsou dvě místa pro náklady. Aha, dobře. Tak to jo. To nevadí, my valíme dál. Pilas, šmirgl na prigl. Tak, tady dolevoučka. A tady už to někde musí být. Tady už to někde bude mít zaparkovaný. Tak jo, tady to je. Ježišmanko, ty tam stojíš zrovna teda tak blbě, jo. Hele, protáhnu se tam. Snad jo. No jestli ne, tak... Opatrně, pomalu. Tak. Zobrazit úkol. Přijmout. Spustit sledování. A kde je teďka správa nákladu? Já si nejsem jistý. Správa nákladu, jasný. Skočila nám tam nová úroveň. 650 expu, takže už mám trojku úroveň. Dobrý, 9%. No a já teda dál budu pokračovat tady s tímto. Hele, když už jsem semka dojel s tím bandito. Tak, hele, teď jsem si spletl pedál. Když už jsem semka dojel s tím banditou, tak bych mohl pokračovat dál s tím banditou. Já to mám kousek k té... No, kousek. Tady a někde tady se musím furt stáčet směr doprava. Tak pojďme na to. Pojďme zkoumat dál tu mapu, co tam bude a nebude. Tak, teď už to můžeš oroštovat, už jsme za mostem. Tady odbočka nějaká terénní doleva. Tak, co pak tady budeme mít? Nějaký statek nebo něco, továrna? Tady se asi něco bude stavět, čověče. Nebo se tady možná něco staví? Co na to? Hele, tak tam vjedem a objedem to, ne? Ať víme. Toto je dobrý, čověče, dívej se, jak toto prostě, to se mi líbí, tady jak si s tím oni vyhráli, ty vozíky tam nastavěný prostě, zátarasy, truck service, tady ty bagry, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, co tady je? Hele, to je prodejna přívěsů, ty, toto vypadá jakoby garáž, čeče, úplně jako garáž. Škoda, že se z toho žádná garáž nedá postavit, nevadí. Jo, pozor, a tady byla cesta, tu jsem přehlídl. Trailer, já vím, že tam je prodej na přívěsu. To jsem si všiml, ale tam je cesta na ten. Jak se to jmenuje? Na vyhlídkovou věž. Tak, takže ta je někde... Jo, tady, za tím servisem. 24 hodin, non-stop. Tyjo, tady to bylo hodně rozbahněný, se mě to dostalo až do smyku. Napište, to by mě zajímalo, zkuste napsat do komentáře, kdo z vás vlastně vůbec uvažuje, že by si třeba tady tuto mapu vyzkoušel, případně jestli už jste ji nehráli, taky by mě zajímalo. A další věc, jestli už jste nějakou mapu hráli, já jsem o tom právě přemýšlel.
Tak jestli je ještě nějaká dobrá, která by stála za to jako vyzkoušet. Myslím si, že já bych se tomu nebránil tady ještě třeba nějakou potom časem vyzkoušet, takže klidně napište do komentářů, jaký vy máte zkušenosti s těma modovanýma mapama. Samozřejmě primárně se chci věnovat té základní mapě, hře a těm mapám, co vydávají vývojáři, ale čas od času si myslím, že stojí za to si trošku od těch věcí odpočinout a vyzkoušet něco novýho. A teď si teda nejsou jistý. Hele, to je fakt tady. Ta vyhlídková věž je tady u toho majáku. Nicméně tady cítím, že nic neodkryjeme. No, možná jo, nechci kecat. Pojďme na to. Kukačka. Tak toto je pěkně udělaný. Pěkně udělaná vyhlídková věž. Tak kolik se nám toho... No nic, klasika. Máme jenom 50 bodů. A tady se nám teda odemkl tady ten kraj té mapy. Hele, super, takže pojďme nastartovat toho Freestara a ještě trošičku proskoumáme s tím Freestarem. Musím říct, že tady tato mapa je taková, mně přijde ještě teďka tak furt projíždím a proskoumávám, jako dost hodně realistická. Kam mám jet, jo, tady a tady doprava. Jo, to je fakt jako, musím říct, taková dost realistická mapa. Tady by mě zajímalo, co je dole. Jo, tady jsem přijel vyhlídkovou věž. Aha. No fakt, že jo, tak tam se ještě vrátím. Tady s tímto. No to mě úplně uteklo. Ty jo. Teď na to koukám a fakt, že jsem tam přehlídl tu vyhlídkovou věž, takže... No tak toto je taky dobrý. Ale my chceme jet tady... Ne, jo, tady doprava. Mhm. Tak pojď, tady už si trošku dáš, kamaráde, do těla. Ono, sem to byla taková cestička, normálně jednička třída. Tak, tady... Tam něco stojí u té vyhlídkové věže. Nějaký auto zaparkovaný nebo něco, tak to jsou zvědav, co to bude. No, tak toto ty nevyjedeš, to už cítím. To ty, to nemůžeš v životě vyjet. No, ještě ti dávám trošku šanci. Jo, aha, no tak... V životě nemůže vyjet, no jasný. To jsem se sem vydal se špatným autem. Tak, to tě tady necháme, hochu. To nebudeme ani pokoušet. Vrátíme se tady s tímto banditou a mrkneme teda ještě na tu jednu vyhlídkovou věž, kterou tam máme. Ale úkolů je tady jako habaděj, jo, je potřeba fakt jako odkryt ty vyhlídky, oni se pak odkryjou ty úkoly a pak se to dá úplně na pohodičku plnit. Tady myslím, mě teďka spadneš, ne? Ale ne, dobrý, vytočím to, hele, já jsem už nějaký šovc. Tak, doprava. Ne, nenaražíš tam do ničeho, ne. Tak, tady vrať se zpátky a my jdem teda zpět na to, jak se to jmenovalo, na přístav. A někde cestou, já se musím podívat pak do mapy, úplně si to, nemám to úplně zafixovaný, někde tam teda musí být ta odbočka na tu vyhlídkovou věž, kterou jsem přejel. To je byla věčná škoda si to neodkryt. Tak stoupej, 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 větřičku. No, tady pojedu asi vjezdem normálně. Tak. Podívám se do mapy.
Hele, hnedka za přístavem. Tak, tady to někde je, hele, tady, jožišmanko, to bude zase hrozná cesta. To možná jenom pro ty skautíky, to není asi pro takovýto nákladáčky. Já už jsem jednoho nákladáka takhle vlastně odpichl. No, ale možná. Ale možná to pro tebe. No tak možná ne. Jo, to dáš. To dáš, já si myslím, že to projedeš. Musíme jet opatrně, opravdu bych to tady nechtěl nikde zhodit. Blbý je, že já musím ovládat, nebo potřebuji ovládat jako jednak to auto s tím volantem, jednak samozřejmě chci i ovládat ten pohled. Teďka podle mě musím jet prudce doprava. Tak, zaber. To dáš. Zaber, jeď. Šlápni do toho, jdi do toho po hlavě a makej. No, doleva, tak. Ale tady nějaký, jo počkej, ale to už je tady. Fajn. Ale jsou tady. OK, super, bezvadný. No, to se mě ulevilo. 50 expů a žádný úkol, to si děláte se mě srandu. Tak, co jsme odkryli? Tady toto. Tady další vyhlídka, tady by mě zajímalo, co je. Tady jsou nějaký pole, no. Hele, mapa je to jako obrovská. To o tom žádná. Co tady? Počkej, co tady mám? Fleetstar. A toho si už... Jo, počkej, to je ten můj, pardon. Já si říkám. A tady je... Recovery Marshall, proto mě to tam svítí. Který to je úkol? Hele, dobrý. Dívejte, tady toto jsme objevili, takovejto kus mapy. Vytáhl jsem ještě tady toho Loadstara, no vytáhl, já jsem ho vzal tady v servisu, on tam stálo aut, ty brďo, když jsi mohl vybrat, všecko zadarmo, to bylo jak, hele super, tak tady doleva a ještě tady zkusím kousek té mapy prozkoumat, tady si myslím, že ještě, ale tento teda frčí, co ty máš za motor, hele ty máš úplně ten nejlepší, aha, dívej se, tak ty jsi hodně dobře vybavený, kamaráde. A i kola jsou prácký, tak to jsem si vzal dobře v tom servisu. Hele, opatrně, tak se tady jenom tak projedem, co tady bude, jestli neobjevím ještě nějaký úkoly nebo něco takového, protože toto je kus mapy, kde nedosáhne žádnej ten, žádná vyhlídková věž a nic tady není, člověče. Koukám, že tady ještě jsou nějaký bytovky, možná tady by něco mohlo být. Hele, mám jako... No, třetinku mapy odkrytou, takhle to vypadá, já se v tom nebudu dál nějakým způsobem projíždět. Doufám, že jste si udělali nějakou představu tady o té mapě. Třeba vás i zaujala, tak si ji třeba vyzkoušíte. Hele, já si nechám tu pozici uloženou a když bude zase dlouhá chvíle nebo tak, tak se k tomu určitě vrátím a začnu ty úkoly tady přesně na tom kanadském území tady v té mapě plnit. Mně to zase nepřijde až tak hrozný, přijde mě to fajn. Myslím si, že se tady dá vyjezdit. Hele, není to nějaký náročný, jo, ty cesty jsou, řekl bych, jako docela jednoduchý, takže určitě být vama se toho nebojím, tady mám nějaký úkol přece jenom zobrazit. Offroad test file. Hele, tebe beru. A jdem dál, takže každopádně díky vám sem za sledování, díky za lajky, budu rád za každý komentář, jak jsem psal, napište, co si myslíte o té mapě, klidně napište nějaký jiný tip na mapu, kterou
z té jeli, kterou děláte. Určitě se rád podívám. No a v příští epizodě opět zpátky na Lososím pahorku. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.